jsme The Drain a zveme vás na koncert 25. dubna v Parukásce Apríles 2015. Teď jsme tady byli na koncertě kapely Wild Tides. Bylo to hodně špatný a pokud se někdo byl, tak víte, o čem mluvím. Doufám, že si přijdete spravit chuť. 25. dubna na The Drain na Parukásce. The Drain, duben, Parukázka, 25, jo? No, díky, čau. You're hot, you're good, you have it.